Překrásný den, vítám vás u horoskopů, tarotskopů pro tento týden. Připravila jsem si tady takhle obraz berana, znamení berana. Je to pro vás, ale také i pro mě, protože leckdy se uřeknu, pokud se mi to stalo, že vykládám na nějaké znamení a pak řeknu jiné znamení, tak právě tomu chci určitě předejít. Zase vzala jsem si obrovský paklík karet a začneme u beránku, jdeme na takovou tu základní nějakou myšlenku nebo energii, která vás má vlastně na tento týden nebo pro tento týden na něco upozornit. Tak a co pak tady máme? Je tady vzestup královny, záře reflektorů, přichází štěstí a je tady i stoupání slávy. Já si dám kartičku takhle sem, abyste na ní viděli. Určitě si myslím, že pro berany v tomto týdnu tady může být něco úžasného, něco, co se povede, jo? Takový ten vzestup, něco, co vám dodá energii, něco, co vás úžasným způsobem prostě dobije, nějaké štěstíčko, které prostě sytě najde v tomto týdnu. Takže počítejte s tím, beránci, a podle toho se samozřejmě k tomu i nějakým způsobem postavte. Krásná energie. No a jdeme zase klasicky jako vždycky. Takže láska a vztahy, pak se podíváme na práci a finance a pak se podíváme na zdravíčko v tomto týdnu, nebo na co si dát pozor, asi spíš, protože nejsme všichni nemocní, jenom někdy opravdu se může něco přihodit. Ať jsme připravení, nebo ať víme trošinku, na co se zaměřit. Takže jdeme, milí beránci, láska a vztahy. A já dneska vytáhnu asi 2 karty. Myslím, že to bude stačit. Tak. Máme tady nějaké velmi pěkné energie, které by měly vlastně v tomto týdnu vyplout na povrch. Jednak tady cítím nějaké smíření, usmíření, pochopení. Mohou tady být i určité energie nějakých konců a já teď nemám na mysli rozchodů, ale spíše opravdu konců, jakože něco přijmu, něco pochopím, s něčím se smířím, protože tahle ta energie je tvé nějaké dobytí, je to radost, je to přijímání, takže něco pěkného v těch vztazích pro vás tady je, ale s tím, že něco přijmete jakožto své, že něco pochopíte, že se s něčím smíříte. Takže je tady takové usmíření a určité konce s tím, že zřejmě začíná něco nového. To je základem pro beránky. Tak pojďme na práci a kariéru. Milí beránci, tak, co se týká práce a kariéry, tady už vlastně karty energie po vás chtějí nebo budou vyžadovat nějakou obezřetnost. Pro někoho tady mohou být určité smutné energie v práci, ať už třeba, já nevím, budete vidět, že máte skončit, nebo možná i někteří budete cítit, že máte končit v té práci, že ta práce není pro vás. Pozor tady na toho čerta, který se vlastně může projevit absolutně ve všem, ano. Ta práce, já ji tady vidím trošinku jako, abyste byli prostě obezřetní, abyste se hodně spoléhali sami na sebe, nebo hlavně spoléhali sami na sebe. Mně tohleto spojení přijde, jako když někomu může někdo i škodit, nebo uškodit, jo, takže opravdu pozor. Ono s tím ďáblem v tomhle spojení není nikdy radno si zahrávat.
Tak a teď pojďme na zdraví. A já jsem si i na zdraví vytvořila nové karty, takže já vždycky vytáhnu takhle jednu a doložím to svými kartami. Takže co se týká zdraví, úžasná karta ESO mincí. A víš, to znamená, že je teď opravdu správný čas na to pro své zdraví něco udělat. Pokud, a to je samozřejmě pro ty beránky, kteří třeba nějaké zdravotní problémy mají. A vytáhnu takové nějaké jedno upozornění pro ty ostatní. Jsou tady hormony a PMS, což se samozřejmě bude vztahovat hlavně pro ženy. Jo, takže někdo tady může mít nějaké hormonální problémy, někdo z beránků a určitě na to budou pomáhat bylinky a hlavně také klidná mysl. Takže to je asi takovým největším základem. Jinak, co se týká všeobecného zdravíčka, vidím tady zdraví pevné, říkám příležitost k uzdravení, příležitost k tomu pro sebe něco udělat, soustředit se na sebe, soustředit se na své tělo, prostě na své zdraví. Rychlé uzdravování, takže krásné. Beránci, myslím, že máte nádherný týden, jenom pozor na tu práci. A samozřejmě, že vás neochudím ani o závěrečnou kartu pro tento týden. Vzala jsem si k tomu psychologický tarot. Takže beránci, ještě poslední zpráva, která ti má něco říci. Pojďme na ní. Tak, a je to tady. A je tady láska. Je tady láska, což je úplně krásná karta. Prožívej tento týden v lásce, věnuj se lásce, otevři se lásce, možná ti i nějaká láska přichází, pokud ji potřebuješ. Mějte krásný týden. A já už tady vítám bíčky u vašeho horoskopu, tarotskopu. Pojďme na takové nějaké prvotní upozornění pro tento týden. Někdo se o tebe zajímá. Krásná karta. Někdo se o tebe bude zřejmě v tomto týdnu zajímat. A může to být, co se týká přátelství, co se týká pomoci, ale samozřejmě i co se týká lásky. Takže bičci, něco pěkného se vám tady třeba rýsuje. Tohle je krásná energie. Vždycky je krásné, když se o nás někdo zajímá. Ale zrovna tak bychom se měli zajímat i my, to určitě ano. Pojďme na lásku a pojďme na vztahy. Tak, koukám, že jsem si tady otočila paklíček. Tak tady to je opravdu v takovém tom duchu lásky, znamení lásky, to jsou krásné kartičky. V šestce mincí je nějaké obdarování a ve spojitosti s tou láskou cítím to, nebo s tím mužem v pohárech a vlastně i tady s touto kartou, tak bíčci tento týden budou rozhodně prožívat něco krásného v oblasti lásky, v oblasti vztahu, v oblasti romantiky. Tady jsou úžasné energie. Takže bíčci, ta láska, to máte překrásnou. Pojďme na kariéru a peníze. A co pak tady máme? Tak, kariéra je trošičku zastíněná, nebo může být trošičku zastíněná. Myslím, že máš do něčeho více prohlédnout v oblasti té práce, anebo v tomto týdnu jako i prozřeš. Mám tady něco objevit, něco zjistit, takové to otevřít oči, něco pochopit. Takže v podstatě nejsou to špatné energie z vlastně oblasti té kariéry. Ten měsíc něco zakrývá, ale ve trojce ty to vlastně objevíš, nebo máš možnost to objevit, pochopit, nebo prostě nějakým způsobem třeba i z něčeho se poučit. Je tu růst, ano, je tu růst. Taky krásný, bičci. A jdeme tedy na zdravíčko.
řekla jsem, že vytáhnu jednu kartu. Tak, v oblasti zdraví 5 mečů. Tam může pro někoho být vlastně to zdravíčko v tomto týdnu opravdu určitou prioritou. Cítím tu nic nepodceňovat. Rozhodně, pokud jsi nemocný nebo nemocná, tak se svému zdraví určitě věnuj. V 5 mečů je ta důležitost, ano. Mohou tady být i nějaké třeba psychické problémy. Spíše to cítím tak jako uvnitř, ano, uvnitř tebe. A doplňující vyhoření. Nějaké vyhoření může bíčkům přicházet v tomto týdnu. Víš, ono možná, že to tady bude v té práci, v té pracovní sféře, ale neboj se, nebude to trvat dlouho a tady už zase jdeš do své nálady, jo, už zase něco prostě nového začneš vidět nebo cítit, nebo prostě přijde znovu ta radost. Někdy se to stane, že se můžeme cítit vyhoření, ale tady to nebude nic závažného u bíčků. Tak ten týden máte pěkný. No a určitě pojďme i u vás na poslední takovou zprávičku. Takže co mají ještě bíčci třeba pro tento týden vědět? Poslední zprávička pro bíčky. A co pak tady máme? Taky pěkná energie. No, na něco máš změnit svůj pohled a víš, ty ho možná změníš, už tady to vidím. Tady je něco opravdu, co možná ti není úplně jasné. Mělo by se to pravděpodobně týkat práce. Máme v práci nějaké nejasnosti, nějaké zatmění a bude zapotřebí prostě změnit úhel svého pohledu na něco. A může to být ale i v tom zdraví, jo, bíčci, protože i tady máte něco v sobě, co já cítím jako vnitřní napětí, vnitřní stres, právě i tady to vyhoření. Jinak, pokud se někdo cítí vyhořený, určitě odpočinek je důležité. Důležité je přehodnocení priorit, důležité je vrátit se k radosti, to znamená dělat něco, co děláte rádi, scházet se s lidmi, které máte rádi, a hodně pomáhají procházky. Takže nepodceňujte procházky. Ta síla prostě toho vyrazit si, projít se, klidně i svižné tempíčko trošičku, ať se i zadýcháš, to je důležité. Běž do lesa a obejmi stromy. Takže krásné. Bíčci, přeju nádherný týden. No a já už vítám blíženečky u vašeho horoskopu, tarotskopu. Pojďme nahlédnout na takovou základní ideu tohoto týdne, nebo základ, na co si dá třeba pozor, nebo i klidně naopak, na co se těšit, na co se zaměřit. Tak a pojďme na to. Láska, na kterou se čeká i celý život. Tak teda musím říct, wow, blíženečci se mohou přibližovat k někomu. Tohle to je úžasná energie. Tenhle ten balík karet, co mám, tak on je spíše zaměřen, nebo já nechci říct jenom na ta negativa, jo, nebo na ty těžší energie, na které si dávat pozor, ale jako vysloveně pozitivních karet tam moc není. A vy tady jednu z těch pozitivních karet máte, což je úžasné. Takže někoho z blíženců, zase samozřejmě nebude se to týkat všech, ale někomu z blíženců přichází láska, na kterou opravdu čekáte i celý život. Je to taková ta láska s velkým L, která možná nepřichází moc často. Někomu se leckdy neotevře za celý život. Blíženečkové, tohle je krásný úvod. Tak a teď jsem zvědavá na ty karty v té lásce. No ano, 6 mečů. V 7 mečů vlastně
je neupřímnost, která tady byla, kterou si třeba procházela. A 6 mečů je o přechodové energii, končí. Takže tady mohou být, pokud to nebude vysloveně pro tebe, tahle ta láska, na kterou čekáš celý život, možná už ji máš, ano, a proto se to tebe týkat nebude, tak ale tady je nějaké úžasné přechodové období z problémů do nějakého klidu. Možná bude důležité i zakončit něco v tom vztahu, ať už je to válka, ať už je to boj, anebo něco nepodněcovat, něco možná jakoby neřešit. Pojďme na práce a finance. Tak, je tady 3 mečů, co se týká pracovní oblasti, nějaké zklamání, něco možná i nepodařeného. A 2 holí. Tady to bude hodně o 2 cestách, jakoby pracovních, 2 směry, 2 možnosti. Dobře si vyber, cítím tu pozastavení, nějaké zaměření se na tvou práci, zřejmě potřebuješ změnu, nebo zřejmě nejsi úplně spokojená s tou prací, ale přesto jsou tu 2 možnosti a tohle já cítím pozitivně. Blíženečkové. Tak a pojďme na zdravíčko. Takže základní energií. Tady by si svému zdraví určitě měl věnovat pozornost, a to v případě, pokud tě něco trápí. Cítím tady třeba neodkladné, návštěvy u lékaře, neodkladná řešení, cítím tady rychlá řešení, cítím všeobecně jakoby psychiku a může to být z nějaké nespokojenosti tvého života, která teď se vlastně může projevovat i v tom pracovním směru, nebo hlavně v tom pracovním prostě směru. A možná i něco rozetni, něco udělej, možná tě něco trápí a ty potřebuješ tomu udělat nějakou čáru, tlustou čáru, nějaké řešení, cítím tady i něco neodkladného. Takže tady jsme zaměřeni na psychiku a ještě si vytáhnu 1 doplňující kartičku pro někoho z vás. Stres, na ten pomáhají hodně dechová cvičení, zase jít do přírody, změna myšlení a bylinky, rozhodně meduňka, kozlík lékařský, tohle to ti opravdu hodně pomůže. Takže tady ta pracovní sféra u blíženečků asi nebude úplně ideální, ale možná ti to vynahradí ta sféra rodina, lásky nebo prostě tvého soukromí. Blíženečkové, pojďme na závěr. Vytáhnu 1 kartu ještě pro tebe. Změna, podívej. Týden v duchu určitých změn, které možná potřebuješ podstoupit, nebo nad kterými by se někdo z blíženečků měl určitě zamyslet. A samozřejmě, že tebe, koho se to týká, tak víš sám nebo sama, ale jinak nejsou špatné ty karty a určitě přeji krásný týden. A já vítám všechny ráčky u vašeho horoskopu, tarotskopu. Pojďme na vás. Vytáhnu tady takovou nějakou jistou základní energii, něco, co máš vědět. Štěstí lásce nepřeje, pozor tento týden na nějaké i karmické vztahy, karmické lekce. Ukazuje se nám tady jakási karma. Současně s tím hodně i cítím, že
co uděláš vlastně teď v oblasti té lásky, se ti vrátí. Jo? Takže tady na to určitě velký pozor. Je to pro ráčky spíše takový karmický týden, co se týká jakoby vztahů hlavně, ano. Ale nemusí být samozřejmě jen vztahů, může se to týkat celého tvého života, prostě ta karma. Často se říká, karma je zdarma, u někoho karma pracuje velmi, velmi rychle. Pokud někdo něco udělá, hned se mu to vrátí. Takovéhle zkušenosti s tím mám teda já. Tak a pojďme na lásku a vztahy. No teda ale, láska a vztahy jsou krásné. Možná bych tady řekla, někomu láska bude vzkvétat. Určitě bych řekla, buď v lásce upřímná, obzvlášť tento týden. Může tady být i nějaká milující osoba, může tady být i nově příchozí láska, nově příchozí člověk do tvého života, kterého ty budeš cítit prostě úžasným způsobem, jako když k tobě někdo pasuje. Jo, takže ráčci na jednu stranu vám tady štěstí lásce nepřeje, těžkosti v lásce. Na druhou stranu, ta láska tam asi bude mít nějaké důležité podněty u vás. Dejte si pozor, mně tohleto přijde spíš jako taková karta varování, přičemž v téhleté energii je právě ten soulad. Takže tu lásku v tomto týdnu bych asi brala dost vážně a opravdu hlavně jakoby něco vyrovnávat, jo? Něco dávat do souladu, něco dávat do rovnováhy. Možná i něco pro tu lásku udělej. Přijde mi, že bys měla nebo měl pro tu lásku, pro ty tvé vztahy i něco udělat. A obzvlášť vlastně tam, kde to štěstí v lásce momentálně nepřeje. Tak já už jsem tady vytáhla karty na práci a finance. V práci jsou tady, nebo takhle, mohou přijít nějaké situace, které tě budou osvobozovat. Pro někoho samozřejmě to může být velmi pozitivní, pro někoho to zase může být negativní, ale z celkového pohledu a do budoucnosti, to, co teď tady se bude tvářit jako nepříjemné překvapení v tvé práci, tak v budoucnu bude pro tvé dobro. A to máš vědět, to je to důležité. Ráčci, no v podstatě ale máte pěkný ty karty. V podstatě se všechno zatím děje ve váš prospěch. Pojďme na zdravíčko. Tady máme nějakého ďáblíka, pozor na jisté závislosti. Ďábel je ulpívání, samozřejmě. Jsou to závislosti vlastně jakéhokoliv typu. Ráčci se někdy dokáží hodně pohroužit do sebe a určitými věcmi se trápit. Jsou vlastně hodně citoví. A v tom ďáblovi, víš, může být opravdu to všechno jako nebreč pořád nad sebou, neber si něco tak strašně vážně, možná vypni i tu hlavu, nech něco koňovi, možná netrap se něčím, co nemůžeš změnit, jo, a potom samozřejmě takové to lpění, ulpívání na něčem. Není to pro tebe dobré a svým způsobem tě to může vlastně v tomto týdnu pozastavovat. Tak. A s tím samozřejmě plynou i ty psychické pocity, co se týká toho tvého zdraví. A ještě přidám jednu kartičku. A tady je angína, tak pozor někdo na angínu, je to počasí takové ještě zrádné, takže může se to stát, může to přijít, i když to třeba nečekáš. Klid, hydratace bude důležitá, hodně pít, kloktat slanou vodu nebo kloktat heřmánkový odvar
a nejíst dráždivá jídla. Jinak u té angíny pozor, někomu tam pomáhá studené, to znamená třeba nějaký nanůček a někomu zase naopak. Takže buď už znáš svoje tělo, znáš své průběhy, a nebo to budeš muset oskoušet, co ti více pomůže. Ráčci, pojďme na závěrečnou zprávičku, závěrečnou kartu pro tebe. Tady to je úžasné. Je to léčení, je to uzdravování. Já tady cítím, že ať už se to bude týkat té lásky, ať už se to bude týkat práce, ty máš vědět, že ty okovy, ty řetězy, že se právě přetrhnou a jako když ty vzlétneš, nebo jako když opravdu pochopíš. Takže pro ráčky v podstatě, když se nad tím zamyslím, ten týden cítím důležitý. Hodně důležitý, ať už v oblasti lásky, ať už v oblasti práce, či zdraví, jo, prostě cítím ho pro tebe velmi důležitý. Takže léčení, uzdravování, úžasné energie. Ráčci, mějte se krásně. No a já už tady vítám lvíčky u vašeho horoskopu, tarotskopu. Pojďme na vás a pojďme na takovou nějakou důležitou energii pro tebe, pro tento týden. A máme tady kariéra na vrcholu, postup, povýšení, zvýšení platu. Takže někoho z vás se budou týkat tyto nádherné energie, prostě radosti z tvojí práce. Krásné, lvíčci, krásné. Zřejmě to bude zasloužené, samozřejmě. Pojďme tedy na lásku a vztahy. Láska a vztahy u lvíčků. Máme tady 3 pohárovou a máme tady 4 pohárovou. Tady se budou nějaké vztahy zlepšovat. Já si myslím, že někdo z vás, kdo tady už třeba na lásku nevěřil, tak já tu cítím nějakou změnu. Cítím tu radost v té lásce. Cítím tady prostě i takové ty důvody k oslavám. Láska pro lvíčky tento týden bude v takovém rozkvětu, možná přesvědčení, že láska není jenom o té bolesti, ale je i o tom štěstí a o tom naplnění. No, lvíčci, krásné energie. Krásné. Pojďme na práci a finance. Já jsem takový mank, já potřebuji mít ty karty srovnané prostě. Práce a finance, tady je boj, podívej se ale na to, jo, jak nám to úžasně vlastně jakoby souzní. Tady mohl být určitý boj v oblasti práce, v oblasti samozřejmě i peněz a berte to tak, že i podnikání, ano, protože to se týká práce jako takové, prostě hmotné potřeby, finanční potřeby a tak dále. Tady jako kdyby se někdo o něco opravdu zasloužil a přišla tahle ta odpověď. Já tu pracovní stránku vidím pro tebe v tomto týdnu velmi pozitivní, zároveň i tuhle energii naciťuji jako pro tebe, abys o něco zabojovala nebo zapřemýšlela, jo, prostě v sobě si možná srovnala i nějaké hodnoty a nějaké priority, protože už tady je vidět něco prostě zaslouženého. I tady už je vidět výrazný postup, výrazné zlepšení a může se pod tím skrývat, jak říkám, tady je kariéra na vrcholu, to znamená, jdeš nahoru takovou opravdu tou příkrou stupnicí v té práci, může ti přijít nějaká super nabídka na práci, ve které budeš mít i více peněz. Prostě celkově
ta práce pro lvíčky, oblast práce v tomto týdnu by měla být velmi, velmi pozitivní. Nezříkej se ničeho. Tak, pojďme na vaše zdravíčko, lvíčci. Oblast zdraví, co pak tady máme? Máme tady 6 mečů a zase opět cítím tady jakousi úlevu. Cítím tady pozitivní změny. Tam, kde byla třeba nějaká stagnace, byly nějaké zdravotní problémy, cítím odchod od těch problémů, jako kdyby ty problémy ustupovaly. A možná, že ti k tomu opravdu pomůže i takovéto psychické nastavení, protože ať v lásce, ať ve financích a práci je tento týden pro tebe velmi pozitivní, prostě bude se ti dařit. A pozor na žaludek, pozor na trávicí problémy, zažívací problémy. Určitě se vyhni stresům, pokud někdo nějaké stresíky má, samozřejmě. Vyhýbej se těžkým jídlům, určitě doporučuji jíst pomalu, doporučím třeba kefír, i když někomu nechutná, ale kefír umí udělat s trávicím systémem opravdu zázraky. Tak. No teda lvíčci, energie tohoto týdne jsou krásné. Takže pojďme na závěrečnou kartičku. Co ještě tady máš vědět? A tady je ten vrchol, podívej. Tady je ten vrchol úžasné. Až sem nahoru se dostaneš, nebo můžeš dostat. A to v lásce, v práci, ve zdraví, no prostě celkově. Máš vědět, že nic pro tebe není nemožné. Máš vědět, že svým přičiněním opravdu můžeš zdolat i ty největší překážky. Tady je prostě úžasná energie pro lvíčky, úžasný týden pro lvíčky. Takže, milí lvíčci, užívejte si tento týden, máte krásné energie. A já už tady vítám panenky u vašeho horoskopu taroskopu. Pojďme na další týden. Vytáhnu vám takovou nějakou jednu energii, základní energii. Pozor, tady jsou nebo mohou být nějaké problémy s financemi. Někdo vám tady může lhát o financí, nebo něco prostě spojeného, ale nepříjemného. Může tady být i nějaká lakomost. Pozor také na to, aby vás v tomto týdnu někdo neošidil. Takže panenky, tady jsou pro váš týden důležité finance. Uvidíte sami, může to být i varování samozřejmě, jo. A tady bych kladla i důraz na to, pozor na podepisování smluv, pozor na nějaké nákupy, prostě pozor na jisté podvody, abyste někomu nenaletěli, abyste pak nebyli smutní, nebo aby vás to nestálo nějakou korunku z vašich kapsiček a to úplně zbytečnou. A máme tady lásku a vztahy. Pojďme na to nahlédnout. Láska a vztahy pro panenky. Tak zase opět, hodně se nám vlastně teď ukazuje ta 5 mečová, toho jsem si všimla. A v té 3 pohárů, ta je teď taky dost jakoby opakovaně. Já si myslím, že tady jednoznačně to znamená udělej něco pro svou lásku, udělej něco ve svých vztazích, něco si rozmysli, něco rozhodni, něco zlepši, něco třeba ukonči, protože můžeš tady ve vztazích procházet určitým třeba trápením nebo určitou nespokojeností a je důležité to řešit. Je důležité to opravit. Nebo udělat všechno pro to, aby si ve vztazích vlastně byl nebo byla šťastná. Pojďme na práci a finance, panenky. Práce a finance. Práce vypadá krásně zatím. A ona i krásná bude teda.
Tady je zase nějaká tvá energie vyvinutá směrem nahoru. Zlepšení práce, lepší progres, nebo práce se začne hýbat, konečně vlastně pocítíš, že máš nějaké nové možnosti. Pro někoho hodně tady cítím rozvoj, rozvinutí, progres, dobrá spolupráce. A to všechno, ale s vlastně vynaložením i tvého úsilí. Jo, takže když to shrnu, to, jestli se ti teď bude v práci dařit, bude záležet hodně na tobě, ale ty možnosti tady jsou. Máš jakoby otevřeno, nebo jsou před tebou možná i nějaké nové obzory. Jenom prostě něco pro to udělej. To je důležité. Panenky a vaše zdravíčko. Tak, panenky tady mohou být nějakým způsobem smutné. Může vás v tom zdraví ovlivňovat strašně moc psychika. Na někoho tady z panenek mohou doléhat takové různé jakoby otázky. Pokud se vám v něčem nedaří, proč to tak je. Jo, cítím tady takové nějaké jakoby hluboké zamýšlení, cítím tady prostě nějaké určité výčitky, prostě jako když se duchovně nějakým způsobem zaměřuješ na to špatné, na to těžké, jo. Tady může být i nějaká bolest srdíčka, kterou tady cítím, ať už je to z nešťastné lásky, ať už je to z čehokoliv. Ups. A tady chtěla vyskočit kartička pro panenky, srdce, srdíčko. Někdo tady může mít bolavé srdíčko, někdo si určitě dá pozor i třeba na tlak. Jo, někdo může mít vyšší tlak, někdo naopak zase třeba nízký tlak. S tím srdíčkem to vidím spojené už tady, takže někdo z panenek může procházet určitým trápením, může ale procházet i určitými bolestmi srdce, ale říkám, cítím to z té duchovní prostě stránky, jo, cítím to z toho nitra, ani to tak necítím jako z té fyzické stránky, jestli mi rozumíš, jo. A určitě doporučila bych více pohybu, doporučila bych pro někoho z panenek zdravější jídlo, dietnější jídlo, no a samozřejmě méně stresu. Ono, co si budeme povídat, on ten stres může opravdu za všechno. A panenky se umí stresovat, takže panenky, tohle je zprávička pro vás. A my jdeme na poslední takovou závěrečnou energii. A máme tady učitelé, v podstatě energie velekněze. Panenky by si měly, nebo samozřejmě některé, by si měly více důvěřovat. Já v tom cítím, jako kdyby jste vy, panenky, teď možná v tomto týdnu i podstupovali nějakou školu života, to je jedna věc. Zaměřte se na to dobré, jo, to je důležité. Musíš koukat dopředu, vidět věci více pozitivně, nevidět je skepticky, dramaticky, nebrat věci až tak příliš vážně. Prostě to tvé duchovní nastavení by si směl nebo měla nějakým způsobem upravit. Více důvěřovat, víš, možná i více důvěřovat lidem, více důvěřovat sama sobě. Takže tolik pro panenky. Koukám na ten váš týden, panenky, není to špatné. Jo, máte tady samozřejmě taková určitá upozornění. Ono, panenky dost často berou věci opravdu hodně vážně, hodně osobně, musí mít všechno jakoby pinklich, leckdy plánují až přes příliš, nebo stále čekají na to nejlepší, pak se ledacos třeba prošvihne, ledacos panenky nevidíte. Cítím tady i určité trápení u někoho z vás ohledem jistých věcí, záležitostí či situací. Takže říkám, více důvěřujte tomu životu a více důvěřujte sami sobě. Berte věci tak, jak to prostě přichází a nějakým způsobem se z toho vždycky ponaučte.
Mějte se krásně. A já už tady vítám váhy u vašeho horoskopu, tarotskopu. Pojďme na vás, milé váhy. Zase taková nějaká důležitá zpráva pro tebe a máme ji tady. Házet nebo hledat na někoho špínu a naopak, na to si určitě dejte pozor. Zase nevím prostě proč, ale cítím v tom i určitou karmu. Takže někdo na tebe může házet nějakou špínu, ale dej si i pozor, aby ty si v podstatě se tak nechovala, nezachovala. Určitě ti tato energie má něco povědět. Takže jestli máš s někým třeba nějaký problém, určitě je důležité to řešit třeba osobně, upřímně, na rovinu, jo, nebo pozor na takové ty nepodložené nějaké situace, záležitosti, které pak můžeš vyhodnotit chybně, ale samozřejmě i naopak. Pokud je to naopak, pozor na někoho takového. Ano, to je upozornění pro tebe, pro tento týden. Váhy, pojďme láska a vztahy. Tady máme eso mečů, jsou tu nějaká důležitá rozhodnutí v oblasti lásky a pozor na to, máme tady i kolo osudu. Takže to, co v tomto týdnu v lásce uděláš, bude mít pro tebe osudové následky. Cítím tady osudovou spojitost, jo? Takže určitě je to docela jako silné spojení těchto energií. Bude to mít pro tebe důležitý význam v tomto týdnu. Mohou tady být ale i jako krásné změny, jo, tady cítím. A možná i krásné a nečekané změny v oblasti lásky. Tak, pojďme na práci a finance. 10 mincí. Tady někdo může jít za lepším, podívej. Tady někoho v tomto týdnu čeká cesta za lepším. Někoho cesta za lepším, někoho cesta pryč od někud, kde není spokojen. Ale ve spojitosti s tou 10 mincí, ať tak či tak, tento týden bude pro váhy v oblasti práce či podnikání, financí prostě, bude pro tebe poměrně přínosný. Možná pro tebe něco nebude lehké ukončit nebo dojít k závěru určitého konce, něco pro tebe nemusí být lehké opustit, ale věř, že pokud to uděláš, čeká tě něco lepšího. Budeš spokojená, budeš šťastná. Tak, váhy. Krásný, zatím teda musím říci, všechno krásný. Pojďme na zdravíčko. Páže pohárové, zase krásné uzdravování, krásné emoce. Tento týden ti ve tvém zdraví emoce budou hodně pomáhat. Jsou tu nové možnosti, příležitosti, šance na tvé uzdravení. Hledej je, pokud tě něco trápí, nebo pokud se léčíš s něčím. Vidím tady energie, které ti budou přinášet opravdu krásné uzdravení, zlepšení tvého stavu zdravotního. Tak a někdo si dá pozor, někdo z vás na nespavost, ta tady může někoho trápit. Hodně pomáhá večerní relaxace, bylinné čajíčky, nebo někomu hodně pomáhají různé aromaterapie bylinek, jako je třeba levandule. Jo, a zase musíš podle toho, co ti vyhovuje, ne každému bude levandule vonět, znám i lidi, které z ní bolí hlava, ale bylinek je spousta, takže určitě něco pro sebe udělej. Nespavost často provází i hodně koukání do telefonu večer, takže už hodinku předtím žádné bílé světlo bych doporučila, hodinku před spaním bych určitě doporučila jakoby nezaměstnávat moc mozek, ale spíše naopak připravovat se jakoby na ten noční klid. Váhy, a ani vás neošidím o závěrečnou energii.
z psychologického tarotu. Takže co ještě máš pro tento týden vědět? Změna, podívej se, změna. Nějaké změny v tomto týdnu pro tebe budou velmi důležité. Spíše cítím změny očekávané, změny nezbytné, mohou to být změny i duchovní a samozřejmě změny pozitivní. Já tu cítím vysloveně pozitivní změny. Možná něco změň. Ať už v sobě, ať už ve svém životě. Takže tento týden je velmi vhodný pro určité změny. Váhy, přeju nádherný týden. Já už tady vítám všechny štíry u vašeho horoskopu, tarotskopu na týden. Štírci, pojďme na něco důležitého pro tento týden pro tebe. Správný čas něco oprášit. Tady máte. Je správný čas něco oprášit, možná i k něčemu se vrátit, na něco si vzpomenout. Zajímavá energie. Možná jsou tam nějaké restíky, které bys měl nebo měla řešit. Štíři. Tak uvidíte, čeho se to bude týkat, jestli lásky. No pojďme na lásku. Štírci, láska a vztahy pro tento týden. Jsou tady milenci a 5 v mincích. Tady pozor, mohou být ale i určitá rozhodování v oblasti lásky a vztahů. Nevím, proč mi přichází odpověď, že k někomu se i může někdo vracet. Bude to díky tady té energii. A samozřejmě rozhodnutí je na tobě. Určitě nikdy nedělej nic, co nechceš. Zároveň mohou tady být i určitá dilemata ohledem lásky a vztahů, ale pro někoho tady může být i konec samoty. I takhle to tady cítím, štírci. Ruku v ruce s někým, karta zamilovaných, i milenecké vztahy v tomto týdnu mohou přicházet. Tam bych to ale cítila trošičku s jistým varováním. Práce a finance. Tak a práce a finance jsou prostě úžasné. Jsou tady nové směry, nové možnosti, opravdové polepšení, jsou tady růsty pracovní, finanční, prostě dobré zprávy, nějaké důležité energie, které v oblasti práce teď k tobě dorazí. Celkově pro štíry je tento pracovní týden hodně důležitý. Pokud něco v něm chceš změnit, udělat, zlepšit, rozhodnout se, udělej to teď. Bude to vysloveně pro tvůj prospěch. A zdravíčko štírů. Co pak tady štíři mají? Tak, tady můžou být nějaké psychické záležitosti, které ti mohou tvé zdraví narušovat. Hodně bych se tady zaměřila vlastně jakoby sama na sebe, na svou mysl, na svůj postoj k životu. A také tady cítím, pokud někdo ze štírů má v sobě něco nevyřešeného, určitě to vyřeš, protože to může být to, co ti přináší zdravotní problémy. A celkově pozor na vysoký cholesterol u někoho. A tam doporučuji stravu bohatou na vlákninu, zdravé tuky, hlavně pohyb. Tak 30 minut denně chůze, svižné chůze ti udělá velmi dobře. Omezit alkohol, omezit kouření, prostě někdo se tady může v tomto týdnu s tím cholesterolem potýkat, tak si na to určitě dejte pozor. Tak a štíři, závěrečná zprávička.
tahle ta kartička pro vás vystřelila jako šíp. A nádherné. Karta slunce. Karta slunce je tu pozitivita, hojnost, radost, štěstí. V tomto duchu máš prostě tento týden prožívat. Cítím tu krásné energie, ať už v oblasti lásky, peněz, zdraví, práce, prostě všeobecně. Máš tu kartu slunce. Takže věř, že to slunce svítí a věř, že vždycky bude lépe. Věř, že se vše v dobré obrátí, ať už se třeba trápíš čímkoliv. Štírci, přeju nádherný týden. A vítám střelce, střelečky u vašeho horoskopu, tarotskopu na tento týden. Na co se máš připravit? Pojď nahlédnout na to důležité. Intuice a vnitřní síla. Toto pro tebe bude v tomto týdnu hodně důležité. Dej na svou intuici a důvěřuj své vnitřní síle. Střelci. Krásná karta, i když vypadá tak strašidelně, ale je to krásná energie. Tak a pojďme na lásku a vztahy u střelečků. Co pak tě tam bude čekat, nebo jak ten týden prostě pojmout, na co si dát pozor v oblasti lásky, v oblasti vztahů. Karta měsíc, která něco zakrývá a páže mincí, které něco zase odkrývá. Hodně tady cítím pozitivum. Cítím pozitivum. Tam, kde jsou problémy v lásce, problémy ve vztazích, cítím tu příležitosti k usmíření nebo příležitosti k obnovení vztahů, příležitosti prostě k vyřešení jistých problémů, ve kterých se střelečkové v oblasti lásky třeba prostě potýkají. A zase ta intuice, ano. Takže důvěřujte své intuici. Máš ji tady hodně zbystřenou, hodně důležitou pro tento týden. A jak pak to bude s kariérou a financemi? Tak, určitě upozorním, že tady mohou být nějaká důležitá rozhodování, jako když jsou tady dvě cesty, to je jedna věc. Možná, že v tomto týdnu se budeš nad něčím hodně jakoby pozastavovat, co se týká práce. Možná ti vlastně i přijdou nějaké nové možnosti, nové situace, nové nabídky. Cítím tady prostě takové rozhodování, cítím ten čas po té pracovní stránce pozastavený. Zároveň určitě dopřeji si ten čas. A pozor na určitou faleš nebo určitou nepřejícnost v sedmičce mečů je prostě energie nepříjemná. Jo? Takže zase bych se vrátila k té tvé intuici. Důvěřuj prostě sám sobě, pokud budeš něco zjišťovat ohledem práce, odpověz si sám nebo sama. Zároveň si i myslím, že jestli chceš s někým třeba, já nevím, spolupracovat, spolupodnikat a tak dále, pozor na to. Jsou tady nějaké háčky, ano, nějaké neupřímnosti. Zdraví tady cítím pozitivně, hodně vás vlastně v tomto týdnu může zaměstnávat vaše mysl. Co se týká zdraví, zároveň, pokud přijde nějaký problém, určitě ho řeš, určitě nic nezanedbávej, protože pokud seš tady v mečích, je to o rychlosti, je to také o racionalitě. To znamená, dbej i vlastně jakoby na prevenci, která je velmi důležitá pro každého z nás, ano. A zároveň možná i pozitivní myšlení bych tady určitě doporučila. Cítím tady ale opravdu i pozitivní nějaké výsledky, pokud čekáš na nějaké výsledky. A u někoho mi i přichází odpověď, udělej za něčím tlustou čáru, ať se netrápíš.
No a zase máme tady hormony, takže hormony mohou někoho trápit a zase určitě klidná mysl, bylinky, jo, prostě dělat si něco hezkého, myslet pozitivně, to vám rozhodně pomůže. Mohou tady u někoho být ze střelců určité hormonální změny, takže možná i tady, pokud ti bude hlava hodně pracovat, nebo můžeš se cítit někdo i takový jako přetížený, nesvůj, nervózní, může to být hormonálními změnami. Ale nic nepodceňovat a rozhodně vždycky navštívit lékaře. Nebrat karty jako něco, karty, co se týká oblasti zdraví, jako něco, co za tebe všechno vyřeší. Ano, podotýkám, jsou to jenom informativní energie, ale vždycky je důležitá návštěva lékaře nebo prostě specializované nějaké osoby. Tak, máme tady vítězství nebo prohru. Cítím v tomto dualitu, už tady právě v té dvojce holí, ty možnosti, jaké jsou, průhru nebo ztracenost. Jo? Takže ono v podstatě, střelci, tohle je energie pro celý váš týden a na tobě bude... Jak to dopadne, jestli mi rozumíš? Proto zase intuice, vnitřní síla, pro tebe velmi důležité energie. Zaměřuj se na to a já si myslím, že pak vlastně dojdeš do určité pravdy. Střelečkové. Ať už v lásce nebo v té práci. Ale jinak hezké energie, střelci. Jinak hezké energie. Já vám přeju nádherný týden. Já už tady vítám kozorohy u vašeho horoskopu, tarotskopu. Beru si svůj paklík, obrovský paklík karet a vytáhnu ti jednu energii. Špatný den, to znamená, cítím, že v tomto týdnu může pro tebe tady být nějaký špatný den, ať už z jakéhokoliv důvodu. Ale víš co, špatné dny přichází, špatné dny odchází a já si myslím, že takhle to je. Prostě někdy zaprší, ale potom vždycky vysvitne sluníčko. Možná i třeba nějaké upozornění, že když budeš cítit, že ten špatný den je tady, nedělej žádná rozhodnutí a nedělej žádné nějaké ukvapené závěry. Pojďme na lásku a vztahy. Máme tady krásné páže pohárů a 10 mincí a tady musím teda říci wow. Tady cítím, že vztahy v tomto týdnu se budou upevňovat, budou se zlepšovat. Jsou tu nová seznámení, nové lásky, prohloubení vztahů. Prostě vztahy pro tebe v tomto týdnu budou wow. Myslím, že někdo se tady bude jakoby, že se dohodne i na určitých finančních nebo hmotných věcech. Cítím tady něco moc pěkného v těch vztazích, jo? I spojeného s tím majetkem. Někdo tady, dám příklad, může třeba i kupovat dům, kupovat byt, kupovat nějakou třeba nemovitost, nebo do rodiny přijde více peněz. Určitě něco takového krásného, pozitivní, velmi pozitivní energie. Tak. A co se týká práce, něco se nám tady obrací v práci a to k lepšímu. Cítím tady nějaké velmi pozitivní změny v práci a to v oblasti samozřejmě práce a financí. Možná přijde více peněz, možná dostaneš povýšení, pochvalu. Já vím, že za pochvalu si nic nekoupíme, ale i ta pochvala nám zvedne náladu. Ale vidím, nebo spíše cítím tady pro tebe v té pracovní sféře něco opravdu důležitého. A pozitivně důležitého. Kozorozy. Změnu. Nějakou důležitou změnu pro tebe. A co pak tady máme ve zdravíčku?
Ano, tak tady je ESO mečů. ESO mečů je o nějakém rozhodování, ESO mečů je o přemýšlení, ESO mečů může být o psychice. Nad ničím se nemáš trápit, je také dost dobře možné, že zdravotní problémy ti přináší tvé myšlenky a máš za něčím udělat prostě tlustou čáru, i to tady cítím. Pro někoho tady cítím něco řeš, co se týká tvého zdraví, správný čas je. A pro někoho tady cítím dobrá rozhodnutí v oblasti tvého zdraví. Tak, a co tady může přicházet? Určité závratě. Pozor na pitný režim, někdo málo pije. Udělejte si takové nějaké uzemňovací rituálky nebo nějaké cvičení. Pro někoho bych určitě doporučila i dechové techniky, jo? Ale ta spojitost je hodně s psychikou. Kozorozy. Tady je to hodně o psychice, o myšlení. Možná změň i v něčem své myšlení. A zlepší se ti i zdravotní stav. Tak. A co se týká téhleté závěrečné karty, závěrečné energie, je to nějaký rozkvět. A to je krásný, protože tenhle ten týden pro tebe bude v duchu toho rozkvětu. Rozkvést, kvést, zlepšovat se. Je to spojeno i s tvým vnitřním nastavením. Kozorozy. No vy máte ale hezký teda ty karty, když tak na ně koukám. Tady je krásná oblast lásky, je tady vlastně krásná i oblast práce a financí pro tebe. A jestli přijde nějaký špatný den, určitě to neber tak vážně. No tak jako opravdu energie moc pěkné. Tady ten špatný den ti možná přijde, víš, a možná máš ale vědět, že tak, jak přijde, tak odejde. A jak říkám, cítím to spíš jako takové upozornění, že v tom špatném dni, že se nemáš o to opírat, že tomu nemáš přikládat větší význam, protože jinak je tady pro tebe, pro tento týden opravdu nějaký krásný rozkvět. A ten rozkvět, cítím ho prostě všeobecně, ať už pracovní sféra, ať už ta soukromá, osobní sféra, ale i ta zdravotní sféra. I tu hodně tady naciťuji, že pro tebe bude fajn. Jo? Takže jestli vlastně v tomto týdnu najdeš ten špatný den, nevěnuj mu pozornost a nenech si tímto špatným dnem něco prostě pokazit. Nenech se tím ovládnout. To je rozhodně doporučení pro kozorohy. A já vám přeju, milí kozorozy, nádherný týden. A já už tady vítám vodnáře, vodnáříčky u vašeho horoskopu, tarotskopu. Pojďme nahlédnout na nějakou pro tebe důležitou energii pro tento týden. A opět, správný čas něco oprášit, k něčemu se vrátit. Něco takového tady pro tebe může být, nebo i k někomu. Na něco si vzpomenout, něco dát do pořádku. Teda, ale tady pospíchají karty ven. Tady je dvojka mincí, oblast vztahu a lásky. Může to být takové nahoru dolů, může tady být něco zvládat ve spojitosti, ale s trojkou holí. Dej něčemu šanci, otevři se něčemu. Možná v oblasti vztahů uvědomit si, že není něco jenom černé anebo bílé, to je další věc. A pak tady cítím zvládnout nějaké třeba i určité těžkosti ve vztazích, v té vztahové rovině. Někdo ve vztazích může mít pocit, že
jakoby balancuje, ale zároveň tu cítím pozitivní energie, zlepšení, správného rozhodnutí, správných věcí, správných skutků, které v tom vztahu přijdou. Trojka holí je správné rozhodnutí a připravenost. Jako kdyby se celkově vlastně měla oblast vztahů zlepšit. Něco by se tam mělo uklidnit ve tvém vztahu nebo ve tvém soukromém životě. Tak a pojďme na práci. Tady jsou přechodové energie. Tak, v pracovní stránce vodnáři, pokud ti něco nebude jasné, jdi od toho pryč. Jedna věc. Spoléhej na svou intuici, určitě zpráva pro tebe. Pak tady mám ale i možná hledání pro někoho z vás, hledání nové práce. Možná, že někoho z vodnářů to potáhne směrem dál. Možná, že nejseš tak úplně naplněná nebo naplněný v oblasti práce, jak bys měl být. A možná, že i tento týden je velmi vhodný právě k tomu přesunu, ať už v myšlenkách, ať už k fyzickému přesunu, jít jakoby za lepším, možná naslouchat své intuici, která tě zřejmě povede i možná nějakými jinými nebo novými směry. Něco takového tady cítím. Vidím tě ve tmě, vidím tě se možná ztrácet celkově. Možná někdo má i trošku strach, někdo se třeba bojí chodit do práce nebo bojí něco udělat v té práci. Nedělej nic násilím. To je určitě důležitá zpráva pro tebe. V podstatě karta měsíc zakrývá, přináší strachy, přináší obavy a něco na tom bude. Počkej si, až se rozední. Počkej si, až vlastně ta tma skončí, jestli mi rozumíš. No a co se týká zdravíčka, v 7 pohárů tady mohou být vlastně takové nějaké psychické nepohody a víš, ona ti to může způsobovat i ta práce. U někoho mi jde odpověď, že se i bojí, že třeba má v hlavě nevěru svého partnera. I tam může být trošku nějaké trápení, jo, díky tady tomu. Někdo může mít vlastně i v tomto týdnu problém v oblasti zdraví s tím, že jako vůbec nebude rozumět, proč se děje něco, co se děje, jo. A strach ze změny, podívej, takže hodně psychika, možná, že se tady něco v té pracovní sféře bude dít. Ono se může dít i v té citové. Často vlastně, když je 2 mincí, tak si říkáme nebo žijeme v pocitech, kdy něco není v rovině, kdy něco není v rovnováze a samozřejmě, že nás to potom zaměstnává. Zaměstnává to naši mysl, naši duši, naše srdíčko a správný čas něco oprášit. Tady je něco, na co si máš vzpomenout, nebo co si máš připomenout, k čemu se máš vrátit, možná něco i prostě vyřešit. Vy už budete zase určitě vědět, co ti ty energie chtějí povědět. Strach ze změny může být i v oblasti vztahů, i v oblasti práce. Rozhodně bych tady doporučila pracovat se svým strachem. On ten strach v podstatě jako když by neměl existovat, protože když se něco bojíme, máme udělat všechno pro to, aby ten strach odešel. To znamená vyřešit to. Takže taková ta vědomá práce se strachem pomáhá hodně hluboké dýchání a posilování základní kořenové čakry. Jo, ale tady určité obavy mohou být. A to obavy u vodnářů, jak v soukromém životě, nebo někdo v pracovním životě, samozřejmě.
Cítím tady něco, na co se zaměřit z té minulosti, vodnáříčkové. Jestli tam máš nedořešené vztahy, ať už pracovní či soukromé, tak je dořeš. Vodnáři, pojďme na závěrečnou energii pro tebe. Podívej, vidíš? Jít prostě někam jinam. Nad něčím zapřemýšlet, vzdálit se, odejít, hledat odpovědi, být třeba i chvíli sama se sebou. Možná hledáš nějakou novou cestičku, ať už v lásce, ať už v práci. Možná, že se tady někdo bude cítit i sám, že si někdo bude uvědomovat třeba svou samotu, své problémy, ale je tady hledání. Vždycky v noci se nám zdá všechno horší a nenech se tím prostě zmást, nenech se tím zaskočit. My máme měsíc tady. Mohou to být u vodnářů i určité splíny, které v tomto týdnu tě mohou provázet zase ve všech oblastech tvého života. Takže vodnáříčkové, cítím to trošičku takové pochmurnější tenhle ten týden, ale zase, když víš, co tě čeká, tak můžeš se lépe připravit, nebo můžeš už se nad tím zamýšlet, nebo možná i nalezneš tady určité odpovědi. Třeba tahle ta energie ti má hodně něco povědět, správný čas něco oprášit. Cítím v tom nějakou minulost nebo jakoukoliv energii, kterou teď máš nalézt. Vodnáříčkové, přeju krásný týden. A posledním znamením jsou ryby, rybičky. Pojďme na váš horoskop, tarotskop na tento týden a máme tady romantický vztah, milostný vztah, sex, máme tady tajného milence. Takže počítej s tím, milá rybičko, že něco takového v tomto týdnu budeš zřejmě prožívat. Je to úžasná energie, romantika, láska, vztahy. A třeba už to ani nečekáš, nebo vůbec to nečekáš. Třeba už potom dlouho toužíš. Koukám, že v té lásce tady budou nově příchozí energie. Hodně to bude pro někoho, kdo má určité své nastavení. Hodně to bude pro někoho, kdo se třeba potýká s jistými těžkostmi v oblasti vztahů. Tak pro vás je tady prostě nově příchozí úžasná energie. Vidím tě tady prostě v pravdě. Něco tě přesvědčí, tak. Rybičky něco přesvědčí, láska tě přesvědčí. Jako když už si na lásku ani nevěřila. Něco takového tady prostě cítím. Oblast práce. Pojďme na to. 10 mincí, úžasná karta. Tak tady jsou nádherné energie v pracovní oblasti u rybiček. Když vložíš do něčeho tvou energii, hodně tím získáš. Přichází tady nějaké zlepšení, uzemnění, zase řekla bych více korunek, něco povedeného. Tvá práce bude ti dávat smysl, bude ti přinášet korunky. Pro někoho samozřejmě nová práce. Jo, prostě ty energie po pracovní stránce jsou o jistotách, o stálostech, zároveň tvé naplnění, úžasné naplnění. Pokud v tomto týdnu chceš něco podniknout v oblasti práce, zase udělej to, protože je správný čas, úžasný čas právě na tu práci nebo
v oblasti podnikání. Jo, já tady mám krásný progres, rozvoj, ale vlož do toho svou energii. Vidím tě naplněnou v práci, asi tak bych to zkrátila. A zdravíčko, tak tady cítím hodně uzdravení, cítím tady nějaké možnosti léčby, hodně tady v tom cítím nějakou přírodní léčbu, že by někomu měla pomoci, nebo nějaká alternativní léčba. Ten, kdo se s něčím potýká po zdravotní stránce, je tady zlepšení, ano. V podstatě, jakoby ten zdravotní stav vidím super. A pozor na bolesti kloubů. U někoho mohou bolesti kloubů trápit tento týden. A určitě doporučím protahování, doporučím stravu, která snižuje prostě zánětlivost v těle. A omega-3 hodně pomáhá, takže pokud někoho budou bolet klouby, tak určitě se na to nějakým způsobem zaměřte, něco udělejte pro své kloubičky. Může tam být u někoho i artróza nebo třeba zjištění artrózy, ale tak jako v dnešním světě už co takhle poslouchám lidi, tak mají artrózu 30letí. Je to prostě divný. Asi ten životní stres, asi ta životní rovnováha, tak všechno možná dohromady a možná i málo pohybu. Ale jinak to zdraví já tady cítím prostě krásné, jo, u rybiček velmi pozitivní, takže ničeho se neboj. A pojď na závěrečnou kartičku. Tady vás něco hodně naplní po té pracovní stránce. Tak a závěrečná energie. Podívej. Tohle já cítím jako udělat nějaký krok směrem k lásce. Tady jsou 2 srdce, spojené srdce. Někdo v tomto týdnu může mít i svatby, zásnuby, oznámení třeba své lásky, zviditelnění své lásky, oznámení přátelům. Já tady cítím prostě spojená srdce. Někoho může v lásce i někdo dojmout takovým tím krásným způsobem, ale cítím tu jakoby krok k lásce, prostě krok za láskou. Možná i ty udělej ten krok, otevři své srdíčko. Je to krásný, je to takový ten krok vpřed, zlepšení vztahů, zlepšení lásky. Tento týden tobě bude nakloněn tvé lásce. Už vlastně o tom hovoří i tady ta romantika. Takže tady si myslím, že rybičky ten týden si budou asi nějakým krásným způsobem prožívat. Nádherné energie. Rybičky, i vám přeji nádherný týden.